Všichni, já vás znám od dnešního videa a v dnešním videu tady mám další slice z AliExpressu neboli mega drahý cloud slime z AliExpressu a dva takový špuntíky, který jsem našla a chtěla bych na začátek videa říct, že dneska opět, jak víte, pro mě je prostě pohodlný to nejdůležitější, no a dneska teda jsem se rozhodla natáčet v pyžamu, protože dneska mám lazy day a taky jsem se ani nechtěla ani nějak česat a malovat a tohle, tak jsem vám chtěla dát opět vědět, jestli jste tady někteří noví a nekoukáte na moje videa často a nevíte to, to, že se holky nemalují, je naprosto normální, já do 12 ani nevěděla pomalu, jak řasenka vypadá, protože díky mojí mamce, no a pak na YouTube se objevily beauty youtuberky a mamka prohrála. Každopádně vůbec jsem se nemalovala, mi úplně jedno, jestli se vám to líbí nebo ne, protože já se cítím dobře a to je hlavní. Mám tady dva slizy, které jsem objednala z AliExpressu. Nevím přesně teda, kolik stály. Musím se přiznat, tyhle jste slizy mám doma už aspoň 3 měsíce. Vážně, se vám omlouvám. Ale tohleto video bohužel nevyšlo. No ale vychází teď. Dejme tomu, že víc než euro 50 bych za tenhleten sliz nedala. Mám tady jednu perlu dnešního videa, což je tenhleten cloud slime, který mě stal 19 euro, což je na český peníze přibližně 500 korun, takže pokud si říkáte 500 korun za sliz, pane bože, holka, ty jsi se zbláznila, ano, zbláznila, já vím, ale když jsem dělala minulé video, který máte tadyhle v informačním boxu, odkaz na video, který byl trošičku menší, ale byl to opět cloud slime z AliExpressu, tak se vám to video tak moc líbilo, bylo tam strašně moc views, hodně lajků, hlavně strašně moc komentářů s tím, že jste psali, že je to úžasný, skvělý, ať koupím další, tak jsem koupila rovnou o 7 euro dražší, takže mám tady za 19 euro takovejhle velký cloud slime. Ten si necháme ale až na potom, protože prvně si jdeme rozbalit tyhle. Takže jako první teda zkusím cloud slime, když už jsme u toho. Já mu moc nedávám, ale pořád ho neházím do koše, protože může být skvělý. Za prvý, co jsem nečekala, protože už jsem to zapomněla, máme tady krásný přídavek a to růžovo-žluto-modrý měsíc. A celkem fajn na hraní, děkujem, že jste nám ho přidali. Uhu, takže jo, máme tady clouds. Říkala já jsem v minulém videu, že všechno smrdí jako citron, věřte mi, citron, ale takový ne klasický, ale jako prostě, bude to znít divně, ale jako přípravek do záchoda. Doufám, že ale nepoužívají nic na záchod do slizu, protože to by bylo nechutný a ani to nebudeme představovat. Tak jo, takže zkusím ho trošičku propracovat, třeba to začne fungovat. Bohužel musím říct jednu smutnou věc a takovou, že jsem v Americe ztratila svůj držák na stojan, na kameru. No a tím pádem nemůžu tu kameru dávat si nad sebe a dávat vám pohled mých rukou. Ale pokusím se to nějakým způsobem aspoň trošku vymyslet, abyste měli pořád skvělý pohled, aby tohoto video bylo pořád stejně úžasné, jako kdybych ten stojan měla. No a když už jsme u toho skvělého pohledu, tak se pojďte podívat právě na můj sliz. Takže úplně jakože úžasně skvělé, natahující se cloud slime to není, ale zase hodně se to té struktuře podobá. Není to tak, že nám prodali něco, co vůbec za žádných okolností cloud slime není. Tenhle ten vypadá dost pěkně a ani mi nějak nevadí, moc věcí z toho nevypadává, vyloženě tak příšerně nesmrdí, jenom trošičku jako přípravek do záchoda, ale s tím už jsem se smířila od minula, takže myslím si, že je v celku celkem solidní sliz a kdyby byl do euro 50, tak bych řekla, že se i vyplatí. Máme tady ještě jeden sliz a tentokrát je to clear slime, není to žádný ani butter slime, ani cloud slime, nic takového, je to clear slime. A tadyhle nahoře máme spoustu kuliček. Já jsem si původně myslela, že jsou teda plastový, ale jsou to normálně pěnové kuličky. Takovýhle všechny krásné barvy. Ten sliz vyndám, už teď vám můžu říct, že je to příšerný slime, hodně příšerný. Asi tady jde spíš jenom o krásu. Takže máme tady, on možná byl tady ten sliz drahý, už jenom z toho důvodu, že máme tady takovouhle ploutev, dá se říct mořský pany. A to jsem slyšet nechtěla. A pak tady máme něco ještě krásnějšího.
A to je takováhle hvězdice, která je fakt krásná, protože se uvnitř jí nachází takový třpitky a z druhé strany je růžová. No a jinak celkově ten slime. Za prvý se strašně trhá, ale o tom slizu snad ani mluvit nebudu, protože mám problém s tím, že z něj všechno vypadává. Úplně, totálně, kompletně všechno. Takže ani to tam nedrží. Já kdybych teďka chtěla, tak můžu normálně takhle všechno vybrat. A teď na co se všichni moc těšíme a na co já se těším celý 3 měsíce. Voilà. Cloud Slime. Doufám, že bude pořád ještě tak skvělej, úžasnej. Ale nikdo neví, jak dlouho ho na tom Ali měli. Jestli ho tam třeba už 5 měsíců předtím měli, nebo rok. Jestli je ten sliz starý, nebo novej. Nikdo nic neví. Oh my gosh, vypadá hodně dobře, až na to, že tady něco se nám možná rozteklo. No uvidíme. Máme tady nádherný, krásný, úžasný, skvělý slime. Krabička je zcela v pořádku. Otevírá se úžasně. Nic se nerozteklo, nic se nerozteklo. To se mi jenom zdálo. Megáš, dobře, takže já si tady právě teďka otevřu obrázek toho slizu a společně uvidíme, jak je na tom. Tohle jsme měli minulé. Našla jsem přesně to, co jsme měli minule. Takže pokud se vám tenhle ten slime líbí a že opravdu takovej přišel, tak se tady běžte podívat na to video, hned po tomhle videu, protože vám to stojí za to, protože ten sliz byl fakt úžasný. Mám trošku problém s tím najít ten sliz. Možná mě napadá, jestli ho už dávno nestáhli. Na mobilu se mi to teda nedařilo, ale tadyhle na počítači jsem ten slime našla. Takže tadyhle vám dám teďka... Tady vám dám na obrazovku obrázek tohle z toho slizu, můžete se na něj podívat. Takže, co bych o něm řekla, vypadá absolutně úplně stejně, jak na tom obrázku. A tohle to si máme vytvořit sami, takže to my si vytvoříme. A jo, docela se na to těším. Píšou tady, že momentálně stojí 17 €, což znamená, že je trošku zlevněný, takže asi není to tak špatný. Ještě než začnu s tímhle s tím rekonstruováním tady, tak napište dolů do komentářů, jestli byste chtěli další AliExpress slime review, jakože bych vám tady řekla, co se mi na tom slizu líbí, co se mi na něm nelíbí, po případě byste si ho by mohli objednat, protože na AliExpressu jsou ty slizy celkem levný. Takže já jsem si právě zavřela obrázek, ale my teďka jdeme společně celý ten sliz udělat tak, jak je tady na obrázku. Takže právě jsem si schválně sem vyndala všechny barvy toho slizu, který budeme dávat sem, abych vám ukázala, že s ním vůbec spokojená nejsem, protože je to takovýhle prostě trhací sliz, takový ten, jak můžete koupit normálně v českých hračkárnách, což já nemám ráda, jen jsem vám chtěla dát vědět ještě než to zamícháme, protože pak už asi ta struktura bude zase ještě úplně jiná, takže... Nic moc hezkýho, akorát po každý se tady nahoře udělal něco takovýhleho. To má teda každý ten sliz, to můžete vidět. A jsou to nějaký jako uschlý kousky, který bohužel už zamíchat nejdou. Takže nevím co s tím, zůstane to tam, ale nebude to hezký. Mám tady něco úžasného. Fakt mega, mega úžasnýho a to je teda podle mě soft clay, protože my tady u nás takovouhle clay máme, ale ne takhle měkkou, která se zamíchá do slizu. Ta má přijít teda semka takhle nahoru, já ji tam dám, ale pak se na mě nezlobte, když ji vyndám, protože ten sliz je příšerný a takhle je úžasná a prostě to nechci dohromady smíchat. Což se právě stalo? Pustí. Dobře, tak tím pádem ještě než se to teda povede, tak vám ukážu, co udělá ta soft clay s tím slizem. Přesně to, co by dělat neměla. Ještě horší struktura, než byla předtím. Tak jo, takže teď přišla na řadu hodina pravdy. Takže
Teď můžete porovnávat obrázky. Já bych teda řekla, že to vypadá hodně, hodně podobně, ale co vy možná nevidíte, hlavně z toho důvodu, že ten sliz prostě máte takhle ve špatném úhlu, je, že za prvý na tom obrázku můžete vidět, že tam jsou různý takový ty přísady do polívky. Tohle, co tady je, ale chybí tam ten, jak říká můj brácha Naruto, co se dává do polívky, ten já tu teda nemám, ale místo tady něho mám vánoční dárečky, který zase nejsou na tom obrázku, takže nevím, co to má představovat, proč to tam je. Za druhý, což bych tomu ani nevyčítala, jenom říkám rozdíly, tak je tady úplně jiná zmrzlinka, než je na fotce, protože na fotce máte fialovo-modrou a já tady mám růžovo-fialovou, ta modrá na sobě nemá topping a ta moje jo, ta moje se mi sice líbí víc, ale jenom zase říkám, že to jsou rozdíly. Jinak všechno vypadá dobře, až na to... Teď se pojďme pozastavit na kvalitě toho slizu. Jdeme to společně vyzkoušet, protože já nevím. Vyndám z toho tyhle ty kousky, protože jich mi přijde veliká škoda a dám si je do svého jiného slizu. Tak jo, nevím, co si o téhleté struktuře slizu myslíte vy, jestli máte tohleto rádi, nebo jestli vůbec tohleto jako sliz je, nebo sakra, co to je, ale já tohleto absolutně nenávidím, jsem vždycky naštvaná, když otevřu nějaký takovýhle sliz, protože prostě přece jenom jsou to vaše vyhozené peníze za takovouhle blbost, kterou tady dostanete, ale třeba mě ještě zbytek téhleté paletky překvapí, třeba tam prostě budou nějaký super skvělý, úžas slizy, jako byl tenhle ten klej, který prostě omg. Píšou tady, že je to soft, což je měkký, klej, což jsme viděli tady, to je tahle ta klej, stretchy cloud paletka. Takže uvidíme, jestli tohleto rozhodně stretchy nebylo a nic o clear slimeu tam nepsali, takže tohle ten sliz tam v podstatě ani být neměl. Na té fotce můžete vidět, že ten sliz je úplně jiný, že to je udělaný spíš butter slime než tenhle ten clear slime. Ale jak říkám, jdeme se podívat, třeba mě tady ještě něco překvapí, takže začnu teda, co tady máme, čeho tady máme opravdu hodně, tak je teda ta klej, ale... Už z pohledu můžete vidět, že je nahoře uschla. Nevím, jestli to vidíte, tadyhle můžete vidět, že je fakt suchá. Takže tady se bude muset provést nějaká operace. A co se týče zbytku, tak dole takhle je skvělá. Podívejte, jak krásně se natahuje. Dostali jsme k tomu takovýhleho malýho medvídka. Opět... Klej po odebrání uschlých věcí, což je moje chyba, nechala jsem to tady 3 měsíce, je úplně úžasná. Máme tady králíka z Alenky a máme tady dokonce i samotnou Alenku. Klej je super, nevím, co se stalo, že ty na kraji uschly a tahle ta neuschla. Je úžasná, skvělá, opět jsem s ní mega spokojená. No a konečně to, proč jsem tuhle paletku kupovala, Cloud Slime. Přesně kvůli tomu, protože já miluju Cloud Slime a sama ho vyrobit neumím, tak jak bych si ho představovala, aby mi přišel, takže si ho vždycky objednám a doufám, že tenhle ten Cloud Slime bude super. Tak jo, upřímně, já nevím, kdo tam v té Číně tyhle ty cloud slimy vyrábí, ale já musím říct, že po každý v téhle tý paletce mi přijde tak úžasný cloud slime. Tak úžasný. Takovej, který já prostě doma vůbec nezvládnu vyrobit. Nevím, co je tam za problém, jsem asi magor na cloud slimy, ale tohle je prostě boží. Jediná věc na nich je, že teda nevoní, takže i když vám přijde takovýhle kus ovoce nebo takovýhle kus ovoce, tak po každý to voní úplně stejně a to takže nějak, takže to v podstatě nevoní. Tenhle ten klas, ale musím říct, že je trošičku možná míň tuhý než ten žlutý a můžete vidět, že vlastně je úplně strašně úžasně krásně pavučinkovej. No a poslední cloud slime věřím, že bude zase úplně stejný. Je tam teda takovýhle kus hroznovýho vína,
A jakož to já dělám v každém videu, tak tyhle ty cloud slimy smíchám, i když tady nejsem si jistá, jestli do toho dám ten zelený, ale tyhle ty dva s tímhle rozhodně teďka smíchám. Nádherný, krásný cloud slime. Možná teda jediná věc, minule byl takový trošičku víc jako pavučinkový, že tentokrát je to opravdu takhle hodně jako tuhý, ale pořád je to krásný, neříkám, jakože nestěžuju si, jo. Ale možná by to mohlo být míň tuze natahující se, že by to mohlo jít trošku líp. Každopádně to možná můžeme otestovat v dalším videu, pokud chcete další cloud slimy a další takovýhle sady, napište dolů do komentářů. Úplně nejoblíbenější z dnešního videa jsou pro mě prostě tyhle ty dvě věci, které můžu já používat ve svých slizech. Tak jo, takže tohle by bylo všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo a že vás tahle ta paletka nesklamala. Tolik. Já jsem z té minulý byla tak nadšená, že jsem prostě šla do toho a koupila jsem takovouhle velikou. Možná příště budu koukat víc na specifika a tohle doufám už tam nikdy nebude, protože tohle je fakt příšerný. No a já se s vámi teda v tomhle videu loučím, mějte se krásně, uvidíme se zase u dalšího a ahoj.